Tak zahrajme je sem, protože já jdu ulovit tady tím bambusem. Juhu, a mám tě. Milan nemá rád ryby, takže dneska by se lovila. Tamhle to je obrovský. Milan, já chci za ryby. Oh, no, mám pěkně ukradla chleba. Ujni, Mili, já to nevidím. Já máme pokrmení. Mili, ujni. Mili, u mě natáčím. Jo, ne. To je potvora, vrať nám chleba, mrko jedna. No to si dává. No tak se rozloučíme s rybičkama. Už nic nemáme, protože nám tamhle ta mrcha sežrala. No ta si dává, to si dává děkuji. Se rozděla aspoň s tou druhou opicí. Jo, rozděl se, mrko, a jestli kurky, ne, že to budeš házet dolů. No, vidíš to, ona ty kurky nežere.